Poslední letošní juniorka byla zároveň moje poslední šance na umístění na pódiu. Obě dny jsme vyrazili zabojovat do jihočeského Jinína. Čekalo nás chladné počasí a vodou nacucaná trať. V Kvaldě byla trať ještě hodně mokrá a už bylo jasné, že možná půjde o letošní nejtěžší závody v rámci juniorky. Podle Vojty byly těžší podmínky snad jen při mistrovství světa v Herde. Vojta zvládal projíždět trať bez větších pádů, na nejrychlejší to ale nestačilo. Takže v kvalifikaci 5. místo. Po poradě s trenérem jsem chtěl odstartovat úplně zvenku, kde byl podklad trochu tvrdší. Tohle místo si ale zvolil i Glogy, takže jsem nakonec startoval z prostředka. Start byl nic moc, takže v prvním kole jsem se pohyboval na 6. místě. Vytoužená bedna byla daleko. Na trati ale byly už tak hluboké koleje, že se pořadí různě měnilo. Někdo měl problémy s technikou a tak jsem se postupně dostával dopředu. Ve druhé jízdě se mi podařilo dobře odstartovat. Málem z toho byl whole shot. Zpočátku jsem se držel na 2. místě, ale pak mě předjel Emil Dobiš. 3. místo jsem si ale už uhlídal až do cíle. Na posledním závodě mistrovství republiky a na velmi těžké trati si Vojta vybojoval své první pódiové umístění a měl z toho velkou radost. Na těchto fotkách od Jany Terešákové je vidět, jak těžké závody v Jiníně byly. Děkujeme týmu Cermen KTM Racing Team, trenérům a sponzorům za podporu.